Ahoj děti. Probíráme stranu 24 nadepsanou B8. Pokračujeme druhým cvičením a vyčtete zadání, které je velice jednoduché. Spočítej a napiš. No a tohleto počítání je tak jednoduché, že si myslím, že ho zvládnete sami. Jenom bych malinko chtěl připomenout, že 10 Rozložíme na 6a něco, a tenhle ten zápis úplně odpovídá tomuhle znázornění. Jenom je to napsáno ze, z, napsáno ze spoda. Hm? Tak se dejte do práce a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jak rozložíme desítku na 6a? 4 nebo na 1a 9 nebo na 7a 3, můžu také říkat 8 a kolik chybí do 10 i takhle to mohu říct. Mhm. No a 5 a kolik chybí do 10? Taky správně. Aspoň si to myslím. Zapnu řešení, svítíme zeleně. Rozkládání, dopočítávání do deseti, to zvládáte. Gratulace!